Moje jméno je Martin Kružík, jsem z H1, dělám tam nějakého konzultanta onlineového. A dneska tady budeme mluvit na téma synergie webu a online marketingu v e-commerce. Mám tady s sebou tři řečníky, za chvilku vám je představím, ještě vás nechám chvilku jako na pochybách, o koho se jedná, a budu mluvit ještě o nějakých jako takových všeobecných jako záležitostech. Asi ta nejdůležitější věc, kterou vám chci říct, je to, že máme nějakou platformu Slido, přes kterou můžete zadávat své zvídavé dotazy, můžete používat hashtag pstředa, jo, on je napsaný tamhle na té tabuli. Ona není vidět, ona to za těma statnýma mužema. Dobrý, takže P středa, tam se přihlásíte, použijete ten hashtag a můžete se tam ptát na něco, na co budete chtít a na co budeme chtít zase my, tak odpovíme. Jo? Pojďme teda tady k dnešnímu tématu, já nechci být tady epicky široký, protože máme tady spoustu zajímavých řečníků, který chtějí říct spoustu zajímavých věcí. Já jsem si připravil nějaký takový krátký úvod, proč vlastně jako to téma e-commerce je jako zajímavý. Podíl e-commerce na celkovém maloobchodním obratu v České republice je 10,2%. Je to růst od minulého roku, nebo respektive předminulého, protože tohle jsou data za 2018, o 1,1% podle webu Česká e-commerce.cz. Data z TGI MML nám říká, že zhruba 71% populace v posledních 12 měsících nakoupilo na internetu, což je docela dost. To znamená, že samozřejmě takováhle poptávka generuje taky velikou nabídku. V České republice je podle ShopSysu 204 agentur nabízejících řešení na míru. Na Slovensku je to teda slabší, no to nevadí. Je 38, pořád dobrý docela. Celkem jich je teda nějakých 242, tuším, když to takhle sečtu ty dvě čísla, což už je docela pěkný číslo. Co se týče velikosti, nějaký typický zakázky, když přijde jako někdo za tou agenturu a řekne, že chce nový e-shop, tak nejčastěji se ta zakázka pohybuje v rozmezí 100 až 300 tisíc, což je zase docela jako... No, není to moc, není to ani úplně málo. Vidíte, že těch zakázek, které jsou přes 1,5 milionu, je zhruba 10%. To jsou takový ty velký ryby. Zajímavý je tady ten osvěžující graf, který nám říká, že zhruba 60% firem investuje do vývoje e-shopu víc než 10% obratu. To je docela dost. A tenhle graf nám zase říká to, že čím víc nainvestujete do začátku do e-shopové platformy, tak tím méně budete muset řešit chyby. Jo? Kdo investoval od 0 do 100 tisíc, tak jenom 75% času programátorů pak může využít pro generování nových funkcionality. Kdo investoval víc než 3 miliony, tak tam už může si použít 92% té programátorské disponibility. Tak, a teď už k tomu jádru dnešního sezení, řekněme. Ten problém při vývoji e-shopu je v tom, že se tam potkávají nějaký dva světy. Jo? Je to na jedné straně svět těch web developerů, který potřebujeme k tomu, aby jako technicky zvládli udělat ten e-shop tak, aby to jako nějak vypadalo a splňovalo to nějaký kvalitativní kritéria na jedné straně. Na druhé straně jsou pak jako ty marketéři, kteří zase mají jako nějaký specifický požadavky, aby ten e-shop byl nějak jako uživatelsky přívětivý, aby byl nějak jako prohledávatelný pro vyhledávače a podobně. No a zajímavý na tom je, že ty lidi jako velice obtížně nacházejí společnou řeč. Aha, o tom budeme dneska hlavně mluvit. Jak to udělat, aby tyhle ty dva světy jsme propojili, aby ten, řekněme, projekt novýho e-shopu skončil s darem. Jo? Tak.
za tu část marketingu. Dneska bych rád představil svoji drahou kamarádku Andreju Krejčí z firmy Gumex, která je tam na pozici marketingového manažera, nebo marketingové manažerky spíš, a má za sebou v posledních letech nějakou implementaci nějakého e-shopu, že jo? Super. Bude o tom mluvit. Bude mluvit taky o tom, co je potřeba myslet. Bude mluvit o nějakých biznisovějších přesazích toho, co to znamená, když se dělá nový web nebo nový e-shop ve firmě. Za tu druhou stranu dneska večer vystoupí Petr Luňáček, Key Account Manager z Forestu. Ten bude mluvit o tom, jak k tvorbě e-commerce webu přistupuje správný developer. No a pak tady mám třetího hosta, Mirka Pecku, který je takový H1-čkovský guru přes weby a přes analytiku. A ten právě bude mluvit o tom, jak se mají tyhle dva světy domluvit a jaký jsou úskalí vlastně spolupráce marketéra a developera. Tak, to bylo takhle na úvod a já už předávám teď slovo prvnímu řečníkovi, kterým bude Mirek Pecka. Tak, dobrý slunečný podvečer. A ono jsme v roce 2019, takže dneska, aspoň v té mý bublině, já často slyším v souvislosti s e-commerce témata jako customer lifetime value, řešení atribuce různých marketingových kanálů, nebo dokonce ještě vznešenější artificial intelligence. A ono to zní všechno strašně dobře a je jako hezký o tom poslouchat. A já pak řeším tu implementaci těch základních marketingových nástrojů na těch webech a e-shopech a zjišťuju, že ta realita i u středních a velkých firem je často někde jinde. Často i ty úplně základní marketingové nástroje nejsou využívaný naplno a vlastně nejsou využívaný z toho důvodu, že to technické řešení, že ten web e-shop to neumožňuje nebo strašně to komplikuje. A já, když to zjednoduším prostě na to, že e-commerce samozřejmě souvisí s tím, že k tomu potřebuji nějaký web e-shop, a zjednoduším to na tom, že je tam potřeba vyřešit tři takové oblasti, které většinou spadají do určitých specializací. Většinou na to máte nějakého specialistu, na někoho, kdo dohlídne na to, že ten web je technicky vyřešený tak, že je dobře vyhledatelný na Google, na Seznamu. Máte tam nějakého PPCčkaře, někoho, kdo řeší vaši placenou reklamu, a ten má taky nějaké očekávání od toho, jak ten web má technicky fungovat, aby tam fungoval remarketing, aby šlo dobře získávat data z toho webu. A samozřejmě chcete, aby ten web byl nějak použitelný, aby ty lidi, kteří už tam přijdou spontánně nebo dokonce čistě placenou reklamou, tak aby dělali to, co vy od nich chcete, a vlastně aby u nich to naplnilo ty očekávání. No a mnohdy se stává to, že se tyhle věci řeší úplně samostatně, tak jako že se spustí web a pak se začnou zjišťovat ty požadavky, zvlášť když máte třeba nějakého dodavatele na každou z těch specializací zvlášť. No a to je podle mě docela průšvih, protože vlastně vy za víc peněz dostanete výrazně méně kvalitní řešení, protože vlastně jenom slepujete něco. Na druhou stranu, když na začátku, když stavíte ten web nebo ho teda redesignujete právě třeba už z toho důvodu, že jste nějak jako hodně nespokojený s tím původním řešením nebo ten váš biznis se změnil a dáte si dohromady všechny ty požadavky, tak to, že uděláte něco správně z pohledu uživatele, že to bude snadno použitelný web, tak často tím zároveň vyřešíte to, že to bude dobře technicky řešený pro SEO. Nebo že zároveň díky tomu bude snadný tam nastavit nějaký měřící nebo marketingový kódy. A proto já jsem dneska si tady vzal pět věcí, které se často opakují. Jsou vlastně na jednu stranu základní, ale to, že je řeším v podstatě dnes a denně, mě přimělo k tomu to vlastně stále opakovat. Jedna věc je, že zvlášť když mám ty placené kampaně,
tak potřebuji vědět, jestli je tam ta návratnost. Takže klasicky tam prostě mám Google Ads, S-click a podobně. A na tom e-shopu to generuje teda nějaký obrat, nějaký tržby. No a když si tam každý ten kód nechám naimplementovat tak nějak, že prošplu copy-paste programátorovi ten kód a on ho tam nějak dá a oni tam budou padat nějaký čísla, tak ty čísla jsou často dost jako na houby. A to z toho důvodu, že ta hodnota té transakce, toho nákupu do každého systému občas padá úplně v jiný hodnotě. A to z toho důvodu, že jednou se třeba spočítala z daní, bez daně, jednou se tam započetla doprava, a nebo ještě pak je to komplikovanější, když máte na tom e-shopu možnost nějakých voucherů nebo slevových kódů, což je taky mnohde. A jednak byste vůbec teda měli vědět, co ta hodnota teda znamená, co je v tom započtený, a za druhý, když už se rozhodnete, jak to chcete dělat, že to asi typicky bude cena bez DPH a bez dopravy, tak byste to měli posílat do všech systémů stejně. No a na to je podle mě velmi efektivním řešením Google Tag Manager, což je nástroj, který právě zajistí to, že do webu se vloží místo těch tří kódů, nebo ještě víc kódů, jenom jeden kód. V tom se pošlou všechny ty podstatní údaje, takže typicky, když to tady zjednodušuju, tak je to IDčko té objednávky a její hodnota. A pak do jakéhokoliv systému, do kterého chcete dál měřit, tak už se vám propisuje vždycky ta stejná hodnota, takže zajistíte tu datovou konzistenci a zároveň s dalším systémem, když prostě tam budete mít Facebook nebo AdForm, jakýkoliv další systém, tak vy už nepotřebujete potom programátorovi žádnou další více práci pro implementaci toho kódu. Takže kdo Google Tag Manager třeba slyšíte poprvé, tak koukněte tady na ten odkaz, kde je 5 důvodů, proč Google Tag Manager skutečně stojí za to použít. No, druhá situace, která taky až překvapivě často nastává, je to, že na děkovací stránce, když se ta stránka obnoví, zmáčknu F5, anebo ani nemusím, prostě skončil jsem nákup, vrátil jsem se po obědě a prostě obnovil jsem stránku, tak se to tam pošle prostě dvakrát. Stejný IDčko objednávky a dvojnásobná hodnota. A úplně největší masakr, který jako, ale taky už jsem párkrát viděl, že dokončí se objednávka, tomu člověku přijde potvrzující e-mail, což je určitě fajn. V potvrzujícím e-mailu je odkaz na shrnutí té objednávky. No a protože to programátor naprogramoval tak nějak jako cestou nejmenšího odporu, tak na této stránce se znova zavolají ty kódy, které tam pošlou IDčko objednávky a tu hodnotu. To pak dělá ještě neplechu v tom, že když jsem, dejme tomu, se prokliknul z webového e-mailu, jako e-mail seznam.cz, tak to bude vypadat tak, že ten e-mail seznam.cz jako zdroj návštěvnosti byl tím zdrojem toho nákupu. Najednou ve zdrojích návštěvnosti budu mít úplný jako nesmysly. Tak, třetí situace, která souvisí s dynamickým remarketingem, že jo? Takže já potřebuju lidi nahánět zpátky na svůj web, zvlášť ty, kteří třeba byli v košíku, ale nedokončili nákup, tak chci, aby se v těch banerech zobrazovali, prostě třeba byl jsem na, já nevím, nějaký pračce Whirlpool, tak aby mě pronásledovala další týden přesně tato moje vyhlídnutá pračka Whirlpool. No a na to potřebuju, aby na každý té stránce toho produktu se poslalo IDčko toho produktu, který sedí s tím XML feedem, který vlastně typicky vzniká třeba kvůli zbožovým srovnávačům. Tohle většinou nebývá takový problém, to většinou funguje. A co ale bývá problém, a je to problém tak jako posledních 3 let, že ten dynamický remarketing funguje tak jako na půl, dokonce bych řekl tak spíš většinou jako na 20%. A to souvisí s tím, že se mění technologické řešení těch webů. A já to tady zkusím načrtnout na takový malý animaci. To je takový web, který si můžete představit, že byl před 5 lety, kde prostě dostal jsem se na web, vstoupil jsem na nějaký produkt A pak jsem, třeba tam jsou nějaký související produkty, že jo, tak jsem se prokliknul na produkt B.
Tak na tom webu, co je tady nazvaný klasický, ten nahoře, tak když jsem se dostal na produkt B, tak se taky zavolal ten kód dynamického remarketingu pro produkt B. Ale dole je ta situace, kdy ten web je v JavaScriptu, typicky právě na technologiích React.js a Angular.js a React. A tam to vlastně při standardní implementaci dopadne tak, že se pošle ten kód dynamického remarketingu jenom u té vstupní stránky, jenom u toho produktu A, a pak se vlastně jenom překreslí ten obsah stránky, ale už se tam znova nepošlou ty další produkty, takže vlastně Google Ads třeba vůbec nevědí, že jsem byl na produktu B nebo C. Blbý je, že ono se to hned tak nepozná, že jo? Protože ten PPCčkař prostě vidí, že mu to tam jako jede, nemá tam nuly, tak to jako jede a po nějaký době si řekne, ale jede to nějak jako málo, ne? Jako trošku méně než tohle před tím redesignem. No a pak se zjistí, že je potřeba něco dodělat, dolepit, že jo? Takže jinými slovy, když uslyšíte minimálně tyhle dvě technologie, tak to chce větší obezřetnost, co se týče jednak PPCček a 100% i SEA. Čtvrtá situace, která se týká typicky e-commerce řešení, které nejsou klasický velký e-shop, ale jsou třeba jenom, že máte konferenci a nakupujete tam vstupenky nebo klidně něco takového, jako že jste autosalon a máte tam formulář objednat testovací jízdu. Nebo jenom nějaký kontaktní formulář, kde člověk zanechá kontakt a my se vám ozveme. Tak vy si samozřejmě chcete měřit tohleto, tu konverzi, je to typicky vaše jako nejvíc silná konverze, to, že někdo odeslal ten poptávkový formulář a v tom okamžiku, když se člověk dostal jakoby na tu děkovací stránku, tak se mají zavolat všechny ty konverzní kódy. No jo, ale zase nám tady ten vývoj technologický způsobuje to, že já skončím na děkovací stránce, ono se mi tam zobrazí, děkujeme vám, ozveme s vám, něco takového, ale nezmění se vůbec ta adresa. V té URL není tam takový to, co bylo před 10 lety, lomeno, děkujeme, html. A v tom okamžiku je těžký na to navázat ty konverzní kódy, respektive je to možný, ale je to nějaká práce navíc. V okamžiku, kdy vy už tohle víte a jakoby pohlídáte si v tom řešení, že vždycky, když se odešle ten formulář, tak se ta URL změní, a to buď tak, že tady je lomeno odesláno, anebo úplně stačí, když se změní jenom ta část za tím hashem, za tím dvojitým křížkem, tak pak už je snadný, zvlášť pokud používáte něco jako Google Tag Manager, tak na to úplně snadno, bez jakýchkoliv dalších víceprací, navážete konverzní kód, máte data v Google Analytics, prostě cokoliv. Takže vlastně úplně jednoduchá věc, která vám ušetří více práce. No a pátá situace, ta už se týká vlastně nejenom e-commerce, ta se týká typicky jednostránkových webů, nebo webů, kde je to hodně toho obsahu a tím pádem je poschovávaný v záložkách. Tady to je web CopyCampu H1 konference, kde bohatě stačí, aby to byl jednostránkový web, nicméně má nějaký sekce, které vlastně odpovídají mentálně jednotlivým stránkám, že jo, nejdřív se chci kouknout na program a když mě ten program zaujme a jsem student, tak si říkám, tyjo, jako mají tam slevu pro studenty, často kladený otázky. No a teď, my H1, tak jako chceme vědět, jak ty lidi, jestli je to zaujalo, že jo? A ty lidi, kteří už si čtou často kladené otázky, tak už asi o tom doopravdy uvažujou a chceme je třeba remarketovat, nebo prostě chceme remarketovat všechny a těmhletím zvýšit cenu za ten proklik. No a když ten web bude úplně obyčejný, jednostránkovej, tak se vlastně nedá poznat, jestli ten člověk tam přišel a odešel úplně tak, jako že tam byl na mžik, anebo jestli si se scrolloval do těch často kladených otázek. A zase, pokud už to technické řešení bude udělané tak, že kdykoliv, jak budu scrollovat tím webem, tak se bude měnit ta URL, zase stačí bohatě, že se bude měnit ta část za tím křížkem, tak je to nějaký signál, na který se dají snadno navázat všechny ty měřící a
marketingové kódy. Konec konců je to věc, která je právě dobrá jednak pro tohle, no a jednak i to pro toho uživatele, že jo? Protože já, když jsem v často kladených otázkách a super zjistil jsem, hele, je tam sleva pro studenty a chci to poslat svýmu jako kámošovi, se kterým studuju, no tak vemu tu URL a pošlu mu to. No a on se dostane přesně do těch často kladených otázek, že jo. Takže to je právě jako ta věc, kde to, co je dobrý pro uživatele, je dobrý i pro další věci. No a analogie je na stránkách, kde zase je toho obsahu hodně, proto je poschovávaný v záložkách, jako tady je nějaký pojišťovací produkt. A je to úplně to samé. Když já budu tady v nějaký sekci, kde to teďka jsem, změna na smlouvě, a chci někomu poslat odkaz, tak mu chci poslat odkaz, ale na tuto záložku, protože když to tam nebude, tak ten člověk vůbec nebude vědět, jako v který záložce to má hledat a bude to proklikávat jak zběsilej a možná asi nebude tolik motivovaný to proklikávat, tak se na to jako vykašle a bude k jiný pojišťovně. No a zároveň já budu vědět, kde vlastně ty lidi byli, co reálně viděli a můžu podle toho vyhodnotit, jestli ta kampaň fakt přivedla relevantní lidi, kteří si to tady proklikali nebo vlezli a vypadli pryč. Takže jsou to nějaké věci, které vlastně, co je spojuje, je to, že když některé vlastně zdánlivě drobnosti budou na začátku vyřešený, tak vy si ušetříte pak strašně moc práce. A tady na tom odkazu jsem sepsal pár nástrojů, který vám pomůžou odhalit, vlastně, když, že jo, jak vy si vyberete toho developera. To je docela těžký, tak si necháte ukázat nějakou jinou jeho práci a pomocí těch nástrojů, který mám tady na tom odkazu, vy zjistíte právě třeba některé technologie, jako jsem zmiňoval, ty problematické javascriptové technologie a máte už nějakou lepší představu o těch potenciálních rizicích. Já na tohleto téma jsem ještě mluvil detailně, ještě na jiných posledních středách, tak to tam ještě doplním, ten odkaz. Tak tohle je ode mě pro dnešek všechno a na mě naváže Petr, který vám ukáže, jak to dělají profíci. Tak ještě jednou dobrý večer nebo podvečer. Já se jmenuji Petr Luňáček, jsem ze společnosti FG Forest. Má pozice tam je Key Account Manager, ale krom toho, že se starám o naše klíčové klienty, tak úzce spolupracuji s produktovým vývojem, kde přenáším zkušenosti z klientských projektů právě do naší platformy, hlavně teda zejména do té e-commerce platformy. FG Forest, kdo by neznal naši firmu, tak krom toho, že jsme CMS a e-commerce implementátor, máme svůj vlastní produkt, svou vlastní platformu, tak jsme hlavně webová agentura. Nezabýváme se pouze tím vývojem platformy, ale nabízíme celé to portfolio služeb, které zatím děláme weby, e-shopy, intranety nebo jiné komplexní online systémy. Krom toho se zabýváme a zabrouzdáváme i do online marketingu a k tomu nabízíme všechny ty služby, které jsou s tím spojené, jako od nějakých úvodních analýz přes návrh designu, implementaci, testování, následně nějaký online marketing a datová analytika. Dneska budu mluvit hlavně o tom, co vlastně děláme, kdy si nechat ušít nějaké řešení na míru, jaký jsou s tím spojeny strasti. A taky zabrouznáme i do toho online marketingu a řekneme si něco třeba k tomu, jak by to mělo vypadat, jak by měla vypadat taková ta synergie webu, e-shopu a toho online marketingu. Protože na to není moc času, tak já si dovolím začít. Kdy si nechat ušít řešení na míru? Dneska jsme si řekli, ono to tady zaznělo na začátku, vyšla studie od Execu, že na českém a slovenském e-commerce, nebo na české a slovenské e-commerce scéně máme 242 firm. A jestli se můžu zeptat, ať mám trošku představu, kdo z vás tady je za klienta. Jestli máte vlastní e-shopové řešení, a tak to nás moc není. A potom za implementátory, za dodavatele, tak to je nás ještě míň. Tak ten zbytek, ještě zbytek. Tak a pro
klienty nebo pro naše klienty, obecně pro klienta, který hledá e-shopové řešení, je to hodně těžký úkol vybrat si partnera, kterého bude mít na řadu let. Je to většinou dlouhodobá spolupráce, v ideálním případě takových 5-10 let je takové minimum, které by mělo být. A pokud máme tolik firem, ten trh je trochu přesycený a je to jako bomboněra, protože ten klient neví, kterého toho partnera si má vybrat, je to pro něj těžký úkol. Než se ten klient většinou rozhodne a zabývat se nějakým řešením na míru, tak jsou ještě nějaké další fáze, které my třeba ze zkušenosti rozlišujeme. Jedná se zejména první o nějaké krabicové řešení, které si popíšeme dále. A pak tam máme nějaký open source řešení, jak se ten klient postupně vyvíjí z těch menších e-shopů. A vlastně to řešení na míru je takový většinou poslední krok, ale v některých případech samozřejmě se ty situace můžou lišit a jsou klienti, kteří jako začnou třeba řešení na míru, protože ty krabice nebo jiné systémy mu nedostačují. A pokud bychom se věnovali konkrétně už takovému krabicovému řešení, tak tohle řešení, kdo by neznal, je to systém, který už je hotový, má hotové funkce, má hotové šablony, design a podobně. Zákazník takového typického krabicového řešení je pro nás Forrest Gump, když začínal vlastně na své lodi lovit krevety. A je to takový většinou menší podnikatel nebo živnostník, který se rozhodne prodávat na internetu. Krabicové řešení pro takového podnikatele většinou pokryje 80, 90, klidně i 100% potřeb na tom začátku, kdy se rozhodne prodávat svoje produkty. Ale i tady tenhle ten člověk se potom následně vyvíjí a to řešení mu přestává stačit. Na trhu je spoustu firm, který se zabývá vývojem krabicového řešení. Já jsem si tady vybral ty, s kterými mám zkušenost, které už nějakým způsobem jsme ji analyzovali. Většinou ten největší asi je ShopTet, dodavatel krabicových řešení. Máme tam e-shop Rychle, Fastcentric a Upgates. Jsou to firmy, které spravují tisíce e-shopů. Většinou ty e-shopy jsou menšího rozsahu, ale můžeme si říct i něco o číslech. Taková běžná pořizovací cena nějakého krabicového e-shopu se pohybuje měsíčně v nějakých řádech stovek až jednotek tisíc korun. Ročně nám to potom vychází na jednotky až 10 000 korun. Jo? Záleží vždycky, co ten člověk jako využívá za funkce z toho krabicového systému, jestli tam má třeba napojení na nějaké aplikace třetích stran spoplatněné a podobně. Co se týká takového průměrného obratu nebo tržeb toho klienta, tak většinou se obraty u krabicových řešení pohybují v jednotkách až potom desítkách milionů korun, ale většinou to můžou být potom i jako nižší obraty, které na těch e-shopech padají. Zatím jsem se asi za dobu své praxe nesetkal s projektem, který by třeba u krabicových řešení generoval stovky milionů, ale asi je to možné. Většinou tady tyhle řešení naráží na limity počtu produktů a potom třeba na počtu transakcí, protože tam už jako zatěžujeme ten systém více. To se týká těch krabic. Jaké jsou potom výhody a nevýhody krabicového řešení, pokud by ho klient vyžadoval? Výhodou je určitě cena. Cena je tam velmi příznivá, protože vy dostanete za pár set korun měsíčně hotový produkt, který můžete využívat. Je tam opravdu široká škála funkcí, můžete si vybrat šablonu, s tou šablonou můžete pracovat. Jsou firmy, které i upraví ten design třeba trošku na míru, nebo nějací jednotlivci většinou otevírají kódy, takže i ta možnost variability tam je. A další výhodou u těch firm bývá podpora. Podpora v uvozovkách, protože tam je důležité si uvědomit, že tyhle systémy nebo tyhle firmy, které spravují tyhle systémy, těch klientů je tisíce. Takže ono většinou, když tam zadáte nějaký úkol, tak ono to chvíli trvá, to vyřízení, ale je důležité, že i ta podpora tam v rámci možnosti funguje. A potom rychlost nasazení. To je možná jedna z těch největších výhod pro takového drobného živnostníka nebo podnikatele, protože ten e-shop se dá spustit na pár kliknutí. Jo, tady tohle je jako výborný a vy v podstatě můžete prodávat za jedno dopoledne. Ten systém už má ale i nějaké omezení a nevýhody. Jedna z nich jsou omezené funkce. Ty funkce jsou většinou dané. Tím, že těch klientů je hodně, bývají jich většinou opravdu tisíce, tak ta firma implementuje jenom takové funkce, které dávají smysl jakoby pro všechny klienty nebo pro většinu klientů. A tady už potom náš Forrest může narážet. A stejně tak je to i u šablonového řešení. Těch šablon tam je spousta, ale většinou je problém v tom, že pokud vy už se vyvíjíte, nebo firma obecně se vyvíjí, tak ty šablony mohou přestávat stačit a vy potřebujete vyhovět svým zákazníkům. Ta nákupní cesta toho zákazníka bývá u každé komodity trochu různá, zvyklosti nákupní jsou jiné a tady u šablonového řešení můžete vyhovovat jenom tehdy, pokud jako se vlezete do toho modelu té dané komodity, pro kterou ta šablona je vyhotovena.
No a omezené úpravy na míru, tady už potom naráží většina firem. Tady naráží z toho důvodu, že když budou potřebovat nějakou novou funkci, kterou potřebuje zrovna ten jednotlivec, nebo budou potřebovat upravit šablonu, budou potřebovat napojit systém na míru, tak tady to u těchto krabicových řešení nebývá možné. A tady se pak dostáváme do stavu, kdy klient většinou přechází na nějaký open source řešení. To už je takový projekt, něco mezi krabicovým řešením, ale už i tom řešení na míru. Jo, je to systém, který je otevřený, open source, otevřený kód, vy si ho můžete stáhnout, můžete si ho naimplementovat, můžete si dokonce udělat i vlastní šablony. A klienti se tam dostávají ve fázi, kdy už trošku rostou, nabírají lidi, jako Forrest Gump nabral kapitána Dana. Já tady mám toho Forresta, abych to vysvětlil z toho důvodu, že my milujeme Forresta Gumpa a vlastně i naše společnost se jmenuje po Forrestovi. A když se klient vyvíjí, už mu ty potřeby rostou a přestává mu to řešení stačit, začínají ho tlačit boty. A tady už potřebuje, protože dříve generoval 10 objednávek denně, dneska už třeba generuje stovky objednávek denně, krevetám se daří, a začíná mít vyšší potřeby a chce být trochu efektivní a věnovat se tomu biznesu. A zase na trhu je spousta firm, který tohle implementuje. Tady, co mám zmíněny, tak jsou to vlastně platformy, open source řešení, máme tam OpenCard, Magento, určitě z vás, nebo určitě většina z vás to zná, máme tam PrestaShop nebo od WordPressu WooCommerce. Velikost takového řešení nebo obecně náklady pro takové řešení mohou být velmi nízké, pokud jste třeba programátor a umíte s těmi systémy pracovat, tak ty pořizovací náklady jsou pro vás velmi nízké, dokážete si ten systém stáhnout, dokážete si ho sami upravit, nebo případně si najdete člověka a nebo v lepším případě nějakou firmu, která to pro vás dělá. A tady už se pohybujeme v řádech, když už to dělá jednotlivec nebo nějaká firma, v řádech desítek až stovek tisíc za tu implementaci jednorázově. Průměrný obrat nebo tržby takového e-shopu roční mohou dosahovat, a s čím jsem se setkal, mohou dosahovat jednotek až stovek milionů korun. A setkal jsem se i s řešením, které dělalo opravdu stovky milionů korun ročně, fungovalo na open source řešení, ale víceméně tomu open source řešení už se to v tu dobu moc nepodobalo. Jo, jak už klient pracuje na tom systému dlouhodobě, tak jsou tam nějaké úskalí, které si teď popíšem. A jednak zase výhody toho systému, cena. Cena je tady zase bezkonkurenční, protože ten systém už je hotový, je to jakoby krabicový řešení, má tam spoustu modulů a funkcí, které jsou k dispozici jak zdarma, tak i placeně. Stejně tak je to i s šablonami. Ten systém, všechny ty systémy, které tady máme zmíněný, tak na trhu je jich samozřejmě celá řada ještě, ale tyhle největší mají spoustu šablon už připravených v základu. Takže vy dokážete i ty šablony jako si sobě přizpůsobit anebo si stáhnout nějakou, která bude vyhovovat nákupním zvyklostem vašich zákazníků. Stovky funkcí, jo, tak jak jsem říkal, pro český trh, pro slovenský trh, pro zahraničí a podobně. Úpravy na míru už tady jsou možné, včetně napojování na informační systémy, protože tady většinou bývá bolest o nějakých krabicových řešení, pokud třeba tady tohle to nemají, nebo nemají zrovna napojení na váš informační systém. Nevýhody, které Forrest začne velmi brzy pociťovat, je třeba jedna z hlavních nevýhod, vysoká chybovost. Ty systémy už jsou velmi komplexní. Tím, že vlastně tady tyhle open source systémy spravují takový jednotlivci, jsou to většinou nadšenci, je to nějaká komunita lidí, která se o to řešení stará, vydává různé aktualizace a podobně, tak už ta vnitřní struktura těch systémů bývá dost složitá a klient jako Forrest Gump už začíná narážet třeba na to, že když si upraví jeden modul nebo nějakou funkci, tak tím rozbije trošku zase něco dalšího někde vedle, případně třeba i to napojení. A tady už začíná být riziko toho, že mu to řešení, že už to řešení trošku přerůstá a více třeba ta firma pomalu opravuje, než může růst. Rychlost e-shopu, zase komplexní systém, může být velmi pomalý. A taková nevýhoda nakonec je nutná podpora. Tady už začíná být ten zlom, kdy firma začne přemýšlet nejen jakoby o řešení na míru, ale o firmě, která to řešení na míru bude dodávat. Ta podpora, to znamená, že i když máte firmu tady na tomhle systému, která opravuje ty chyby, tak tím třeba, když ten klient roste dlouhodobě, ty firmy většinou zkušenost má je taková, že ty firmy dlouhodobě vypínají aktualizace na těch systémech, ten systém se nevyvíjí a zastarává. Zastarávají technologie, zastarává třeba kód a podobně. Když se hodně ohýbá ten systém na míru, nedá se to většinou ani předat ten projekt a tady nutná podpora ve smyslu toho, že potřebujete podporu mít za zády firmu, která tady s tím řešením pomůže, když už vyrostete do třeba takovéhle velikosti.
Jo, Forestovi se dařilo, vyrostl do franchise, už pomalu začíná prodávat, chce se rozvíjet dál, ale většina těch firm naráží na to, že ta platforma už jim to třeba neumožňuje růst tak rychle, jak by třeba potřebovali, nebo nemůžou se věnovat tomu biznisu. A tady je ten pravý moment, kdy firma se rozhoduje o tom, že si třeba nechá postavit něco na míru, ale už to bude takové to větší řešení, třeba co děláme my ve Forestu. Já dám jenom příklad, mezi naše klienty třeba patří skupina ČES a třeba skupina Flexi nebo životní pojištění Flexi, z těch e-commerceových projektů, tam si ještě řekneme, co tam děláme, ale už jsou to všechno projekty, které nějakým způsobem potřebují mít to řešení na míru, potřebují si rychle poskládat ten systém, to, co děláme my. My vlastně máme nějaký jádro, to jádro si z různých funkcí a modulů poskládáme a vlastně vyčleníme si tým, který se o toho klienta potom následně dál stará. Mimochodem, naše platforma se jmenuje EdiOne. Koho by zajímal náš produkt, tak se může podívat na webové stránky EdiOne a nebo na FG.cz. Tam bude všechno zmíněné. Jaký jsou potom výhody a nevýhody systému na míru? Co to vlastně přináší? Já tady mám nazvaný takový bod business first, ale ono to znamená jenom to, že vy se v podstatě můžete věnovat tomu, co děláte, tomu vašemu biznisu a ta firma vám musí umožnit růst a stejně to platí i pro tu platformu. Ta platforma by toho klienta nikdy neměla brzdit v tom, co dělá. Musí se vždycky ta platforma na míru přizpůsobit biznisu toho klienta a nikdy by to nemělo být naopak. A dalším výhodem stabilní produkt. Jo, vždycky musí to být stabilní, jak aktualizace dlouhodobě, technicky prostě zdatně řešení. Tým lidí kolem toho klienta, ten klient vždycky potřebuje nějakou podporu, jo, takže vždycky, pokud je nějaká platforma postavená na míru, musí tam být to zázemí, musí tam být ti lidi k dispozici, nebo je to vždycky špatně a končí to velmi špatně. A cena řešení, to už může být jedna z nevýhod těchto systémů. Většinou řešení, které se šije na míru, tak se bavíme řádově o vyšších stovkách tisíc nebo milionech. Takže to je asi jedna z nevýhod potom pro klienty, které většinou slýcháme. A důležitý bod, když se šije projekt na míru, tak jedna z nevýhod bývá hrozba technologického dluhu. Pokud firma neaktualizuje ten systém, tak právě se může stát třeba, co se stalo u toho OpenCartu Forestovi nebo u toho PrestaShopu, když se vypnou aktualizace, tak ten kód zastarává a zastarává celá ta technologie. Může být třeba to řešení pomalé, jo, je tam větší chybovost. Zažil jsem třeba systémy, které byly jako tak starý, že se zákazníci nepřihlásili ani do administrace nebo si nemohli aktualizovat informace na tom webu a podobně. Jo, takže řešení jsou opravdu různé a pokud firma nedělá aktualizace, my je teda děláme, ale kdyby je nedělala, tak je to problém. A potom dále přenositelnost. Když se staví něco na míru, dělá to jedna firma, bývá problém třeba s přenositelností. Nemusí se to vždycky povést. Většinou, když někdo dělá úplně custom code vlastní, tak ten je hrozně špatně přenositelný, pokud neexistuje dokumentace k tomu projektu a podobně. Takže to jsou hlavní důvody a výhody, nevýhody řešení, které se šije na míru. A já trošku ukážu i něco z praxe, jak to třeba vypadá u nás, když jsme řešili nějaké projekty. Máme tady dva klienty, byť jsou komoditou trošku jiní, tak mají přece něco společného, jinak velikostně jsou taky trošku jinak. Společnost Probio je jeden z našich klientů, který funguje na e-commerce platformě. Je to klient, který je to nejstarší výrobce biopotravin, to je důležité říct. A je to klient, který se pohybuje velikostně v řádech stovek milionů korun ročně v obratech. Společnost Trikátor, je to fashion e-shop, tenhle klient je podstatně menší, pohybuje se řádově v jednotkách milionů korun, ale dvě věci tihle klienti mají společné a je to jedna, která naše řešení, které si nechali udělat na míru, a druhá, technický backend toho projektu je velmi podobný, protože obě firmy mají napojení na informační systém a na výrobu. Probio má svoje vlastní mlyny, svoji vlastní výrobu, společnost Trikátor zase tiskne trička a mají tam sklady a podobně. Mají oba dva různé ERP systémy, ale pracují na nich. Společnost Probio třeba začínala vždycky na tom řešení na míru. To je třeba příklad firmy, která nemá možnost fungovat vlastně na krabicovém e-shopu, pokud třeba by se nerozhodli prodávat jako jeden produkt po druhým na krámku u nějakého menšího živnostníka. A stejně tak třeba společnost Trikátor už začínala v takové té druhé fázi, kde právě oni byli na tom open source řešení, které jim dlouhodobě moc nevyhovovalo, protože vždycky se našlo něco, vždycky se něco rozbilo, měli trošku nešťastné implementace a třikrát se spálili vlastně u toho open source řešení a nakonec vlastně si řekli, že zainvestují do projektu na míru, nechají si to udělat jako u větší firmy, ale nakonec se jim to rozhodnutí vyplatilo,
A vlastně projekt jsme spouštěli na podzim loňského roku a měli nejlepší Vánoce za posledních 5 let. Takže tam si to ten klient pochvaloval, to rozhodnutí, a věříme, že tomu projektu se bude dál dařit. Ale tím chci říct jenom to, že ani to řešení na míru nemusí být jenom pro velký klienty. Jo, dá se udělat řešení na míru, pokud si to ten klient spočítá a věří tomu projektu, dá se vypočítat nějaká návratnost předpokládaná a může to fungovat. Co nás vývoj e-commerce naučil, a teda hlavně e-commerce, ale platí to i obecně pro naše webové řešení, protože to stavíme všechno na jedné platformě. A běžné problémy dodavatelů, je to jako všude. A já jsem si to rozdělil do takových 3 kategorií, protože toho času není moc, aby jsme tady nebyli úplně dlouho. A je to jednak z komplexnost toho systému. A čím složitější ty systémy jsou, tím je to složitější udržovat. Aktualizace systému, velmi podstatná věc. A to je možná jeden z těch nejdůležitějších bodů, který je pro tady tyhle ty systémy. A pak dokumentace. Tu dál rozebírat nebudeme, to je asi každému jasný komentovaný kód. A musíme to dokumentovat pro jiné případné implementátory a podobně. Zbytečně komplexní řešení vypadá nějak takto. Takhle si představuju já zbytečně komplexní systém. Je to prostě zmatek v kódu, všemožně. Týká se to třeba jádra shopu, ale aby vám třeba byla jasnější představa, jaký komplikace tam jsou, tak si to vysvětlíme na příkladu třeba u vědnostního programu. V jednostní program máte spoustu možností, jak takový modul, takovou funkci na e-shopu řešit. My třeba máme udělaný takový modul, že vlastně za nákup, za objednávku dáváme nějaké body zpátky, ale těch řešení je celá řada. Dá se to udělat tak, že vymyslíte 100 případů, kdy zákazník dostane kolik bodů, stejně tak, kde se ty body dají aplikovat, na jakých místech webu, pro jaký sortiment a podobně. A tady většinou nastával kámen úrazu, protože klient a dodavatel měli trošku rozdílné očekávání. Jo, tenhle obrazek možná znáte, já jsem ho tady dal, protože mi tady přišel jako úplně ideální do téhle situace. Většinou se teda něco většinou zanalyzuje. Programátoři to naprogramujou a vlastně vyjde z toho to, že klient chtěl houpačku, ale má trošku něco jiného. Stejně to je i u té komplexnosti. Jo. Někdy ten dodavatel se snaží zbytečně myslet dopředu na úkor toho kódu, než aby to jako udělal třeba nějak systémově dlouhodobě dopředu a jednoduše a vždycky customizoval pro daného klienta, nesnažil se vyřešit všechny potřeby najednou. A co to přináší, když je ten kód hodně komplexní, chyby při implementaci, trvá to díl, stojí to víc peněz a podobně. A řešením jsou systémové úpravy a jednoduchost. Na to jsme přišli, že je cesta. V minulosti jsme taky měli pár jako implementací, kde jsme měli zbytečně komplexní věci, byť jsme je mohli mít vyřištěný. Už naštěstí tady tyhle ty věci jsou vyrefaktorovaný, opravený a soustředíme se teda hlavně na dlouhodobé systémové řešení různých funkcionalit. A druhý bod byla aktualizace systému, a to říkám, že to je vždycky jedna z nejdůležitějších věcí, ať už děláte řešení na míru nebo kterýkoliv řešení, protože ty technologie stárnou. Jo, v našem oboru je to extrém, obzvlášť v našem oboru je to to nejdůležitější. A stejně tak, jako vydáváme aktualizace a aktualizujeme si mobilní telefony, tak stejně tak by to mělo platit vždycky u těch e-shopů. My to děláme tak, že máme vlastně svoje nějaké jádro, kterému říkáme ED1, jak už jsem zmínil. Krom toho máme ještě nějaký další takový hlavní jádra pro weby, shopy, e-mailing, intranety a každý to jádro má ještě svoje nějaké další moduly. A my jsme schopni vlastně upravovat to jádro klientovi na míru, upravovat mu ty hlavní weby, e-commerce a další jádra, ale stejně tak jsme schopni to dělat pro moduly a ono to vždycky přináší výhody v tom, že naši klienti můžou mít vždycky aktuální funkce, vždycky tam bude jistota, že ta funkce bude fungovat na tom e-shopu a vždycky bude jistý i pro nás a pro toho klienta, že dlouhodobě tu platformu budeme moci spravovat. To si myslím, že u těch řešení na míru je to jedno z nejdůležitějších, co by mělo být dodrženo. No a dostáváme se k poslední části prezentace. A co to pro nás znamená online marketing friendly web, anebo e-shop? Kolega už to tady nakousl, teď někam zmizel, ale pro nás, co je takový ten základ a co vždycky musí být, na co si dát pozor, jsou on-page faktory. Co všechno jsou on-page faktory, asi nebudeme jmenovat, ale pokud nikdo nebude mít na platformě správně tady tenhle ten základ, o kterém i kolega mluvil, tak nikdy nemůže mít moc dobrý výsledky v online marketingu, anebo obecně při nějaký organický indexaci nebo v organickém vyhledávání toho webu e-shopu. Kdo by byl třeba rychlý a stihl si vyfotit, tak já jsem tady připravil, že by měla být vždycky čistá URL adresa, a komu se podaří zadat URL adresa, dodávám teda, že na iOS zařízení, tak uvidí, na čem teď pracujeme. A
co ještě zmíním, tak samozřejmě rychlost načítání stránek, mobilní zobrazení, určitě podstatné věci pro každý e-shop nebo web, aby tohle bylo v pořádku. Takže on-page faktory základ, odrazový můstek pro marketing. Stejně to platí pro UX a design. Jo, pokud přivedete zákazníka, ať už z nějakých kampaní nebo z nějakého vyhledávače na web, který nepochopí, nebude znát, tak prostě nemá cenu tam ty lidi ani vodit. Jo. Když to nepochopí, většinou ten bounce rate je obrovský a ti zákazníci odejdou. Takže určitě uživatelsky přívětivé řešení. Analytika na daty, když spustíte projekt na míru. A krása třeba u těch projektů na míru je ta, že si můžete ten design a tu cestu toho klienta přizpůsobit, ať už děláte cokoliv. Jo, to u těch krabicových řešení tak možný třeba není. A tady se to vždycky vyplácí a potom je důležité sledovat ty data a optimalizovat. Jo, kdybychom zase mluvili do detailu, tak bychom tady mohli být díl, ale určitě podstatná věc. Co se týče e-commerce, tady jsem si vytáhl jenom takové věci, které jsme řešili v poslední době. Řešili jsme optimalizaci košíku jednak, tam se nám to osvědčilo, protože těch e-shopů už máme jako docela dost a je zajímavý na těch projektech, jak detaily někdy rozhodují. My jsme vlastně měnili trošku pořadí kroků v košíku. Měnili jsme tam i takové věci, jako že jsme si přidávali třeba kumulaci objednávky a podobně a je hezky sledovat, že to opravdu zahýbá s tím konverzním poměrem a na těch datech se to projevuje. Pak nám třeba hodně pomohla platba kartou online, pokud naši klienti neměli platbu kartou online, tak jsme ji doporučili, zase ty výsledky tam jdou vidět a jde to znát, že už si i zákazníci jako na českém e-commerce zvykají na platbu kartou, což je super a není to jenom dobírka. A potom, co nám pomohlo, třeba drobečková navigace. Tohle je třeba jenom taková maličkost, ale když přivedete zákazníka z mobilního zařízení a měl třeba špatně udělanou drobečkovku, tak jsme ji opravovali a tam potom zase byl ten průchod tím nákupním procesem trošku snazší. No a já navážu na slova kolegy a pro Google Tag Manager. Potvrzuju teda ty věci, které řeší, že bývají komplikovaný, tak nastrapili taky obecné problémy GTMka. My třeba jako vývojář, my tam vnímáme, protože jsme firma, která dělá jak online marketing, tak dělá i vývoj. A my tam vidíme ty rozdíly mezi tím, jak vlastně někdy třeba ti lidi v agenturách úplně mezi sebou válčí trošku. Jo, že vlastně to marketingové oddělení vždycky řekne tomu vývojáři, hele, já bych potřeboval tady něco a vývojář, jasně, já ti to tam pošlu a podobně. Tak my jsme ty boje vnímali trošku taky. A naši analytici si vytvořili takový univerzální kód pro GTMko. Máme ho třeba na detailu produktu a podobně v rámci toho webu. A dokážeme bez činnosti našich web developerů střílet nějaké hodnoty, které potřebujeme pro to GTMko. Dotahujeme si vlastně třeba z detailu produktu nějaké hodnoty. A vypočítali jsme si, když jsme odstínili úplně ten náš vývoj od toho marketingového oddělení, takže ušetříme 3 hodiny týdně programátora. Což je velmi pozitivní, protože ty 3 hodiny týdně můžeme věnovat placené práci na klientských projektech a znamená to na jednoho vývojaře 144 hodin, což už není málo. Takže tady jenom potvrzuju, že ta synergie na tom webu a marketingu tam vždycky bude a tohle se nám dařilo. Já děkuju za pozornost a předám slovo asi kolegům. A nebojte se řešení na míru. Tak, Andrejko, je to tvoje. Výborně, nechali jsi připravena? 10 minut. Takže, pardon. Tak, halo. Jo. Takže moje jméno je Andra Krejčí a já mám na starosti web ve firmě Gumex. Spouštěli jsme velký projekt teďkon v listopadu loňského roku. Já jsem si tady dala spoustu jako technikálí toho, jaký ten web jako je velký, ale asi budu mluvit jako za všechno, že ten web stál asi 4 miliony, co jsme do něj nainvestovali za loňský rok. A ještě spoustu věcí doděláváme a máme rozdělaných hodně projektů, takže to jenom jako pro představu. Je to web, který řeší jak českou verzi, tak slovenskou verzi. Máme poměrně komplikovaný produktový portfolio. Prodáváme hadice a těsnění. Řežeme ty těsnění různě na míru, takže jako pak máme spojky, je tam hromada filtrování, je tam fakt jako strašně věcí. Až pak budete mít čas, rozhodně doporučuji se na to podívat. Sice tam nenakoupíte, protože prodáváme jenom velkou obchodně, jo, ale jako z hlediska toho, kolik práce jsme na tom odvedli, to určitě
oceníte. Velká výzva byla i to, že jsme měli úplně novýho developera, začínali jsme úplně od začátku, nešlo o žádný jako redesign grafiky jenom. Takže nová spolupráce s novejma lidma, novej tým jsme skládali dohromady, nová struktura, kompletně jsme měnili strukturu webu, filtrování, grafika a celkově technologie, frontend, backend, všechno šlo úplně nový. O tom, co jsme, jak jsme k tomu, jako, co jsme všechno museli jako připravovat, jsme si na blog napsali jaký pěkný článek, tak tady máte ještě bitlinu potom. Teďko jenom krátce strašně, jako my nejsme žádná garážovka, jsme fakt jako velká firma, takže abyste si to jako dovedli představit, tak tohle jsou naše 3 garáže v České republice a ještě něco podobného máme i na Slovensku, jo, takže fakt jsme jako poměrně velká firma. A teď už půjdu teda k tomu webu. Jak prosadit změny interně ve firmě? Tam je úplně zásadní věc, že ta podpora musí jít z managementu, management musí být přesvědčený o té změně a nikdy se vám nepodaří udělat takovýhle web a tolik změn tehdy, když to budete tlačit jakoby ze spoda, takže to je zásadní věc. A druhá zásadní věc je, že musíte mít podporu obchodu, musíte mít podporu lidí, kteří jsou nejvíc v kontaktu prostě se zákazníkem a ve chvíli, kdy tuhle podporu nemáte, tak se nedozvíte ty insighty od těch lidí, takže jako to můžete zabalit. To kouzlo zatím je takový, že velmi často je online, když to není klasický e-shop, který generuje celý obrat, prostě se generuje online, ale často bývá to, že online je nějaký oddělení někde a to oddělení mívá často svůj vlastní budget a na to velký pozor, protože v tu chvíli obchodník nemá žádnou motivaci k tomu, aby vlastně vám posílal ty lidi na web, aby vám dával tu zpětnou vazbu, čili tady musí být napojení na to, aby ty obchodníci, který komunikují s těma zákazníkama, měli připsaný obrat nebo nějakou marži nebo něco z těch zákazníků, který realizují část svých objednávek právě přes ten online. Pak s váma budou komunikovat, budou vám radit, jak to tam jako udělat líp a tak. Takže tohle to jsou jako dvě takové hlavní věci a pak prostě najít ty benefity pro ty firmy, pro ty lidi ve firmě, protože často se mluví a myslím si, že o tom jako určitě se najdete spoustu věcí, jak ten web udělat jako skvělý pro zákazníka, ale on musí být taky skvělý pro ty lidi ve firmě, aby ta podpora toho webu prostě byla. Takže musíte to najít, musíte vysvětlit, že bude méně dotazů, ty lidi vám budou víc rozumět, ty objednávky se budou rychleji odbavovat, prostě celkově bude ta efektivita a ta automatizace těch procesů při tom zpracování těch objednávek z toho online, že prostě pomůže firmě a těm obchodníkům a prostě lidem. My jsme třeba dělali i nový backend, takže i vlastně zpráva celkově toho produktového portfolia šla taky jako nově. No a kvalitní obsah třeba může mít jako velký význam i pro HR nebo vůbec pro zeškolování nováčků. Když je jako slušný blog, jsou tam popisy, je tam srovnání, tak posadíte toho nováčka před ten web a on si jako načte ty věci. Může si to načíst i dopředu. Jo. Takže jako spoustu jako takových věcí je potřeba jako, a je potřeba je hlásit. Nemyslet si, že to jako přijde k každému, jako, že to všichni jako pochopí. Takže tohle z toho a už od začátku ukazovat grafické návrhy a zdůraznit to, co je tam důležitý na té grafice a snažit se už od začátku o reální kopy. Žádný lorem ipsum, to si strašně málo lidí jako představí, takže a kromě toho vám to odhalí i některé jako věci, jako třeba strašně dlouhý nadpisy produktu, že pak musíte tu grafiku trošičku upravit a nepřekvapí vás to potom. Takže i tohle to všechno je potřeba jako na to myslet při tom začátku. Vzít si třeba na pomoc i nějaký čísla, protože často vám třeba lidi nevěří, že třeba některé jako výrazy se hledají hodně a všichni to chtějí mít strašně jako spisovně na tom webu a vy tam potřebujete dostat i nějaké jako jiný výrazy, protože prostě optimalizace a tak dále, takže i ty čísla se dají jako najít z nějaké analýzy klíčových slov a tyhle ty věci, podpořit to tímhle s tím. Jako vzít si už do začátku pomoc těch specialistů, který vám trošku pomůžou obhájit to, jak postupujete, proč měníte strukturu, proč měníte názvy, proč zjednodušujete věci na webu. Dopady na ekonomiku firmy. Jako úplně zásadní věc je ta, že nikdy nezachráníte firmu, která je v krizi, tím, že uděláte nový web. Nový web je investice, kterou děláte ve chvíli, kdy se firmě daří, nebo prostě je na vzestupu, protože to je strašně drahý.
A je potřeba se na to připravit, že to jako není jenom prostě pustím web, jako, že vám developer dá nějakou kalkulaci. Vy si musíte připravit nějaký wireframes, musíte si to namyslet, musíte si to zkonzultovat, připravit si všechny ty analýzy těch klíčových slov, připravit si tu strukturu toho webu. Někdy vám ten developer s tímhle pomůže, ale jako neudělá za vás ty interní procesy a to namyšlení, to za vás prostě neudělá. Takže vy musíte znát vašeho zákazníka, musíte mít slušně udělanou nějakou marketingovou strategii, zaplatíte za grafiku, tu mnohokrát předěláte, texty někoho, kdo vám prostě pomůže s textama, fotky, zjistíte najednou, že když už máte ten nový web, takže tam jako nechcete dát ty staré fotky, nebo už nemůžete najít ty velké rozlišení těch fotek, které jste měli, takže fotíte, pak máte další nějaké propojení těch systémů, budete tvořit můstky, jako když máte nějaký robustní systém, a máte některé věci jako řešení na míru, jako jsme třeba měli my, máme nějakou samostatnou výrobu a tak dále. Museli jsme to všechno nějakým způsobem propojovat. Takže máte i spoustu nákladů na interní IT, který tohle všechno musí nějakým způsobem vyvíjet. No a pak tam máte nějaký projektový vedení, tak jasně ten developer to má jakoby v ceně, ale musíte myslet i na to, že musíte mít teda nějakého zaměstnance, který ho docela slušně zaplatíte, aby vám tohle to všechno jako odřídil a ten projekt nějakým způsobem vedl. A to jsou všechno náklady, které tam předtím jako nebyly. Jo? Takže tohle to pak máte. Co u nás třeba vzniklo jako další ještě více náklady, byla příprava dat. My jsme měli, jako máme poměrně hodně jako zákazníků, přecházeli jsme na ten velkoobchodní prodej, potřebovali jsme deduplikovat data, takže ručně jsme spoustu věcí museli prostě vyčistit, aby jsme jednoznačně identifikovali zákazníka, který se nám hlásí na web. Hodně jsme řešili, jak ho identifikovat, protože lidi se používají několik třeba mailů, jako ve firmě máte třeba třeba 5 osob a všechny se hlásí pod jedním mailem, tak zase jak identifikovat, který z nich to byl. Pak jsme řešili zase v obráceně, že jsou lidi, kteří mají několik firm a na těch několik firm zase používají jeden mail, tak zase znova, jak tohle to identifikovat. A tohle všechno jako vymyslet vás jako stojí nějakou práci a musíte s tou databází nějakým způsobem pracovat a tohle všechno ošetřit. Navíc třeba my jsme ještě hodně rozšiřovali právě to filtrování, takže z toho zase vznikly požadavky na to, aby jsme vlastně přidali víc parametrů, aby tam ty vlastnosti byly, aby se podle nich dalo filtrovat, takže hrozně práce ještě na tom produktovém portfoliu. No a pak vznikly změny organizační, takže nějaký zákaznický oddělení, který bude zpracovávat ty objednávky trošku nějakým jiným systémem. Logistiku jsme museli řešit, protože jsme zase řešili, jak kalkulovat nějak jednoznačně dopravný, aby jsme to byli schopni říct na tom webu a nebylo to, no víš, ale ono, když je ten objem takovej a když je ten rozměr takovej a když tu hodici stačíme takhle, ale když je ona delší, tak ji zase stočíme trošku jako efektivnějš, takže jako potřebovali jsme tohle všechno jako ošetřit nějakou jednoznačnou kalkulací, takže i tohle s tím jsme měli hodně práce, správa obsahu a my jsme třeba i hodně řešili, jakým způsobem řešit předávání informací o tom, že se něco přeložilo tím, jak máme český a slovenský web, tak jak si tyhle ty věci předávat, aniž bychom si museli psát, hele, my jsme tady změnili tady u toho kódu tenhle popis, tak je potřeba, aby si to jako taky přeložil, jo, takže i tohle to jsme nějakým způsobem automatizovali a developer nám s tím jako pomáhal, dělal se na to speciální modul taky. Vazba e-shopu na interní procesy, ono to vlastně trošičku navazuje na to, co jsem teď řekla, na ty více náklady, ale vlastně ten online vám propisuje jakoukoliv nesystémovost, výjimky, všechny tyhle ty věci, takže ve chvíli, kdy začnete jako opravdu to intenzivně ve firmě řešit, že chcete, aby ten web prostě vám fungoval automatizovaně a efektivně, zjistíte, že někdo si píše různý poznámky někde k organizacím a ono mu to tam vždycky vyběhne, ale vy to jako nemáte jak propsat na ten web tyhle ty jako specialitky, jo, nebo no prostě těch poznámek jako typu je potřeba, aby doplatil tohle a aby zaplatil tohle a tomuhle nedávej, protože já nevím co, prostě je potřeba tyhle věci nějak systémově řešit, aby tomu člověku nebo té firmě se nenabízela třeba možnost platba na fakturu, že jo, platba na dobírku nebo já nevím co, prostě takže řešej se procesy, musí se sladit online a offline pravidla, zejména teda ve chvíli, kdy vám zase říkám, ten online negeneruje 99% obratu,
státu, tak se tohle hodně řeší, protože v tom osobním jednání se dělá spousta výjimek a ve chvíli, kdy zákazníci na to přijdou, že v offlineu si šáhnou na nějaké jiné podmínky, tak je prostě na ten online nedostanete a budou se vám přelejvat z toho onlineu, takže to, čeho jsme třeba, nebo čeho ta firma chce dosáhnout, to znamená zefektivnit se tím, že dostane zákazníky do onlineu, tak tu chvíli tohle přestane fungovat, protože ty zákazníci na to strašně rychle přijdou a začnou se přelévat zpátky do toho offline. U těch procesů, to je jenom zase krátce, je potřeba stanovit, kdo má odpovědnost za odbavení objednávky. U nás třeba zákaznický nějakým způsobem jakoby předzpracuje krátce tu objednávku a distribuje ji vlastně po firmě jednotlivým specialistům. A kde je ten jako přechod, kdo za to může, když se někde něco ztratí, nebo jak to udělat, aby se nikde nic nestratilo a podobně. Správa obsahu, kdo spravuje třeba produktový portfolio, je to nákupčí, nebo na to potřebujete nějakého specialistu, který bude rozumět copywritingu a optimalizaci, jak se budou předávat informace o tom, co se přeložilo, která část toho popisu, předávání informací pro PPCčka, co propagovat, kdy to říkat, jak to říkat, co je důležitý, IT procesy, správa dat a dokumentů, kde budou ty dokumenty, kde budou ty PDFka, jak si na ně šáhnout, jak budu řešit verzování těch dokumentů, když se něco změní. Změní se link, nebo musím změnit naopak ten odkaz někde v nějakém atributu, takže tyhle ty procesy všechny je potřeba zase nějakým způsobem upravit. A v souvislosti na ten online potom reporting, analytika, vyhodnocování dat. Tady je potřeba si zase uvědomit jako strašně důležitá věc. Setkávala jsem se s tím hodně jako account v H1. Online vám říká trendy, nikdy nedosáhne z těch onlineových jako analytických nástrojů, budete mít trendy. Málo kdy se dostanete jako k těm správným absolutním číslům, už z hlediska toho, jaký ty omezení to má, prostě ne vždycky třeba zafunguje to poslání té objednávky do těch GAček, ne vždycky se vám tam pošle prostě všechno, když bude v anonymním režimu, Míro, doplň mě, tak se mu to tam nepošle, děkuju. Jo, takže pak jako, abyste nestratili spoustu času, že budete dohledávat to, že vám to jako nesedí a pak vlastně zjistíte, ale že vám to jako nikdy úplně přesně nebude sedět, jo, takže to je tady k tomu, ale je to jako super na ty trendy, na to vyhodnotit si nějaký zdroje, které mi jako nese víc a podobně, spíš to porovnávání dat. A naopak, co si myslím je důležitý, nastavit ty procesy tak, aby vám správně spadly ty zdroje do toho interního systému, to znamená, aby vždycky měla ten zdroj, ten e-shop u té objednávky, ale nejenom u objednávky, ale třeba i u poptávek. Na to se třeba hodně zapomíná, třeba protože poptávky jdou přes nějaký formulář a když ten formulář padá někomu prostě do zákaznického centra a ten to někomu předá, tak ten někdo potom v té firmě ne vždycky zapíše, že ten zdroj byl e-shop. A tím pádem vám trošičku klesá ta hodnota toho shopu, ale přitom bez toho shopu by ta poptávka vlastně nikdy nepřišla. Jo? Takže třeba i tohle na tomhle zapracovat a nějaký vyhodnocování PPCček, jak identifikovat neefektivní výdaje, to všechno se dá prostě nastavit už tady při tomhle. Jak řídit web developer? Jako já si prostě myslím, že je to o tom týmu. Musíte si vybrat takovýho developera, abyste se s ním jako prostě nějak jako sedli, protože jinak jako to nebude nikdy fungovat a vlastně zjistíte, že se kolikrát řídíte tak jako nějakým způsobem navzájem. Jako některé věci prostě vy vysvětlíte jim, jak mají dělat, některé věci zase oni zjistí u vás, že tam jsou právě, většinou se zjišťují ty nesystémové věci, které vy si pak musíte dotáhnout ještě interně a který ani ten web developer za vás jako neudělá. A co se mě hrozně jako osvědčilo a co mě hrozně zafungovalo, je dokumentace, její odsouhlasení, když je prostě dobře udělaná dokumentace. Stejně vždycky ještě jsou tam jako drobnosti, když si řeknete, no takhle tohle asi jako bylo jasný, ale prostě jako stane se, jo, a ještě jako o to jako lepší je právě, když je k tomu dobře udělaná grafika, jako já, než jsem ten web začala dělat, prošla jsem několik různých jako školení a všude říkali, a grafika, se říkala, tyjo, to se z toho zblázním, a všechno budu dělat grafiku, ale hrozně se, jako hrozně to chybilo, když tam nebyla dobrá grafika, je to i proto, že jdete za managementem, když už jdete s tou finální verzí, ukážete to a spoustu lidí si ještě uvědomí, ježiš, ale když my tam nemáme tohle,
nebo tamto. A je to lepší si to uvědomit na té grafice, než když je to jako nakodovaný a teď se to jako zase celý zase znova řeší a nedej bože se zjistí, že tam chybí nějaký propojení, nějaký atribut a ještě se to celý zase o to zdrží. Jo. Takže to je tady k tomuhle z tomu. A ještě, co se mě jako docela osvědčuje, je i si rovnou teda říct, co to teda fakt nezahrnuje. Když to v tu chvíli vím, jo, má to takový a takový omezení, tohle tam prostě nebude. A nebo si říct, jo, ono tam bude někdy, ale aby to tam prostě bylo napsané, protože někdy právě to vede k tomu, že jako někdo řekne, ale já jsem si myslel, že to tam bude. Jako ve chvíli, kdy to zazní v nějakých diskuzích a vy víte, že to v té kalkulaci není, je dobrý to tam prostě uvíst. Není to tam, nebo odložený prostě nápady, odložený projekty, realizovaný až někdy, prostě uvíst to tam. No a s tím souvisí moje jako nejlepší myšlenka, jako je odkladiště myšlenek, jo. Prostě dát si jako vymyslet systém, protože ve chvíli, kdy začnete ten web tvořit, tak přijdou lidi a začnou říkat, a ještě by tam mohlo být tohle a tohle a tohle, teď už to máte celý namyšlený. A teď jako už jako jedete a teď jako furt se jako vracíte zpátky, tak jako abyste těm lidem jako řekli, jo, já tě poslouchám, tady je prostě nějaká platforma, nevím, třeba Trello nebo něco takového, a tady jsem ti na to vytvořila kartu a až prostě tohle to doladíme, vrátíme se k tomu. Počítám s tím, že pravděpodobně s tím budeme nějakým způsobem pracovat, takže ve chvíli řeknete to samozřejmě developerovi, protože někdy to může mít vliv na nějaké propojení, ale prostě nejste v tom tlaku řešit to hned, protože ten člověk nemá ten pocit, že jste se prostě na něj vykašlali. Někam to založíte, odložíte a je to super, když to má nějakou formu takovou, abyste to mohli vyexportovat, dát si nějaký priority, napsat si, kdo s tím přišel, koho zase máte informovat zpátky, že už to teda zase se k tomu chcete vrátit, s kým to máte diskutovat. A ještě prostě pro mě, tím, jak to řídím těch několik různých jakoby platform, kde si tyhle ty věci vedem, tak mám s developerem nějakou platformu, kde si řešíme tikety, mám nějaký interní tým markeťáků, kde si jako řešíme tikety a pak mám ještě nějaký interní helpdesk. A zjistila jsem, že pak jako kolikrát jsem hledala furt jako co s čím souvisí, takže se mi osvědčilo do těch jako předmětů, který mám možnost jako potom jako vyexportovat, si vždycky dát nějaký hashtag a nějaký spojovací číslo. Jo, aby vždycky věděla, že ten tiket, který mám v těchto třech systémech, takže je furt jako ten samý, akorát, že pokaždý je zadaný na někoho třeba jinýho, nebo to řeší někdo jiný. Takže to je tady k tomu. No a jak nastavit priority? My jsme v Gumexu tomu přistoupili tak, že my jsme věděli, že se náš web nejvíce používá jako katalog, takže my jsme se jako první věnovali filtrování, perfektnímu zobrazení produktu, rozstřídění kategorií, aby prostě se tam ten člověk, který k nám chodí a hledá ty produkty, tak aby se zorientoval. Bohužel jsme kvůli tomu museli trošičku odložit zákaznickou zónu a vlastně takový to jako třeba zobrazování objednávaných produktů, tu objednávek vůbec a tak dále. Takže na tom pracujeme vlastně až vlastně v tomhle kvartále, ale prostě je to dálně za ten můj poslední jako bod a to je, jak se z toho nezbláznit, prostě, že jako nemůžete prostě vyřešit všechno najednou. Musíte si říct, co je pro vás tu chvíli důležitý a my jsme teda zvolili tenhle postup a pro mě ještě bylo hrozně důležitý to, aby jsme měli správně napojenou tu zákaznickou databázi, aby jsme prostě tahali správný data pro ty lidi ve chvíli, kdy spustíme tu zákaznickou zónu, tak aby jsme byli schopni jim ukázat ty jejich produkty, aby jsme prostě to dokázali všechno jako sjednotit a tak, takže tohle jsme hodně řešili. A no a prostě ta zákaznická zóna bude teď až. Ale samozřejmě přihlášení funguje, umíme ukázat zákazníkovi jeho ceny, jo, takže tohle všechno jako umíme, jo, ale prostě některé věci nejsou. No, takže, a jinak teda, co si říct je vlastně, tak komu se chceme věnovat, tak buď to stávajícím zákazníkům a chceme je dostat online, takže v tu chvíli, ale musíme zapracovat na té zákaznické zóně, musíme mu ukázat objednávaný produkty, aby mohl opakovat objednávku, jo, musí mít prostě perfektně vyladěný tohleto, proč má jít na ten e-shop a ne zvednout ten telefon. Jo, takže to je jedna verze, nebo jako my třeba chceme prostě perfektní katalog, aby tam mohl filtrovat, aby si mohl najít prostě hadici podle průměru, aby si mohl najít třeba sponu nebo spojku prostě nějakého konkrétního rozsahu. Jo. Máme rozsahový filtry, prostě jako strašnou vychytávku. Jo, pak, anebo teda se chcete věnovat úplně novým zákazníkům a pak se musíte zaměřit zase na obsah, na to, abyste prostě
rychle vylítli v nějakém organiku, aby prostě byla super registrace, aby prostě ten nový zákazník, abyste ho prostě ohromili na tu první dobrou. Jo, takže tak, a to si myslím, že je všechno. Děkujeme. Tak je čas na otázky. Jo. No, tak na slajdu se nám shromáždily dvě otázky. No, není to příliš mnoho, na druhou stranu mohlo by to být ještě horší. Tak dobrá zpráva je, že obě jsou na Petra. Teda hlavně pro Petra je to dobrá zpráva. Tak, Petře, otázka číslo jedna. A musíme tím šetřit, co jenom dvě. Jo. Proč se Trikátor spálil s open source řešením? Je to řešením samotným nebo dodavatelem? Fungujeme. Tak děkuji za otázku. A výborná otázka. A Trikátor, proč se spálil? Těch důvodů asi bude víc. A důvody, o kterým vím já, a můžu tady asi říct, tak byla to asi kombinace obojího. A ten dodavatel, který jim v té době to řešení spravoval, tak neměl moc zkušenosti s napojením na informační systém. To byl první kámen úrazu, protože ten klient funguje na nějakém informačním systému, kde má právě napojenou tu výrobu. A toho dodavatele to docela potrápilo. Slíbili mu vlastně, že mu to napojení vytvoří, že když už ten klient dospěje do určité velikosti, jak jsme se bavili na snímcích, tak ho trápí takový ty ruční zásahy do toho systému. Oni si to chtěli řešit v tom ERPčku, chtěli si to řešit na jednom místě, protože těch zaměstnanců mají víc a je neefektivní to spravovat třeba na dvou místech, na e-shopu a zároveň v tom ERPčku, což se do té doby dělo. A tady na tom si ten dodavatel vylámal zuby. Takže to byl ten hlavní důvod, proč jim to nevyhovovalo, a ten předchozí byly právě ty aktualizace, o kterých jsme mluvili. Jo, dlouhodobě udržovaný klient na jedné platformě, která prostě postupem času zastarávala, a ten klient kopíroval prostě to, co jsme si dneska řekli, kopíroval ten model toho, že když už se to dělá dlouhodobě, je tam tolik customizací, tak se pomalu více opravuje, než se vyvíjí. Děkuju. Rovnou na tebe míří ještě druhá otázka. Jo? Podle čeho název edi.van expanze do zahraničí? Ptá se zvídavý. Děkuju za otázku, výborná otázka zase. Edi.van je, my tomu říkáme, takový název, jakože je to jeden systém pro všechen webový obsah. A proto Edi.van. A určitě plánujeme expanzi v tuhle dobu, pokud by to i někoho zajímalo, tak hledáme implementační partnery, to je úkol vlastně pro tento a příští rok. A tuhle platformu budeme nabízet, nebo respektive už nabízíme i veřejně. Jo, takže pokud jsou firmy, které mají třeba vlastní platformu, zvažují nějakou platformu novou, kterou by chtěli implementovat, tak je možnost třeba se domluvit i na takové spolupráci. Děkuju. Další otázka míří na Andreu a položila ji Andrea. Pokládáš samou otázku. Jak dlouho trvalo vyrobit nový web pro Gumex? Jak náročná byla komunikace v rámci firmy? My jsme v létě vlastně 2017 jsme sebrali tu odvahu, že jako fakt do toho půjdeme a změníme to všechno jako od základů. A trvalo nám nějakou chvíli všechny ty jednání kolem těch developerů a vlastně pak jsme od září do prosince 2017 stvořili zadávací dokumentaci, nějakou takovou jako základní, jako nějaký úplně to základní zadání, a pak se 11 měsíců teda vlastně programovali, takže spouštili jsme 1.11., ale spoustu těch věcí jsme nechali prostě ve fázi právě jako rozpracování a začali jsme, dokončovali jsme je a pořád je ještě dokončujeme ještě teďkon, takže my vlastně jsme s tím vůbec s tím developmentem ještě jako neskončili a máme jako namyšlených ještě jako hodně věcí a jako velkých věcí, takže my jako jsme ještě jako v procesu, ale prostě už běžíme na tom, co jako je. Děkuju. Poslední otázka v tuhle chvíli. Anonymní tazatel se ptá, jaký by Petr a Míra doporučil konkrétní jeden open source a jaký jedno krabicový řešení, a proč? Tak Míro. Tak dobře.
Tak konkrétní krabicové řešení, které bych já doporučil, asi největší zkušenosti mám s Fastcentrickem a je to dobrý systém. Každé to řešení, to je docela složitá otázka. Možná bych odpověděl tak, že záleží na co ten produkt si použít. Jo, protože každá ta platforma má výhody trochu v něčem jiném. Třeba z mé zkušenosti mám velmi dobré zkušenosti s Fastcentrickem, protože je uživatelsky přívětivý to řešení, jde tam toho sdělat spoustu. Většiny ty funkcionality u těch systémů jsou podobné. Už je to u Fastcentric třeba vím, že měl velmi dobré napojení na Pohodu. Pokud máte Pohodu, tak je to jeden ze systémů, který je tam velmi hezky integrovaný. ShopTed je taky dobré řešení, ale už, co se mi zdá, tak je slabší v tom designu. A asi, kdybych si vybral nějaký designový e-shop, tak bych zvolil třeba ten Upgates, ten je hodně hezky udělaný. A ta ještě měla dvě části ta otázka. Ano, open source. Open source. Tak tady dokážu říct přesně nejlepší zkušenosti asi s OpenCartem a PrestaShopem. To jsou asi dva systémy, které jsou takový nejlepší. Tak a teď Mirku. Otázka byla na krabicový a open source, ano, nebo ano, i ty? Krabicový a open source. Tak to já bych řekl, že jako... Já to zkušenost nemám, protože reálně vzhledem k tomu, co já dělám, jak spojuju prostě ty developery s těma markeťákama, tak vlastně ke mně se vždycky dostávají typicky ty klienti, kteří přecházejí z toho krabicového na ten custom vývoj a dostávají se ke mně typicky ty, kteří si vybrali blbě. Ty, kteří už jsou úplně v háji a říkají, a jako my bychom už fakt jako potřebovali ty PPCčka spustit, ale mi to prostě s tím developerem nedá a jako budeš dělat jako toho prostředníka a udoláme ho nějak, jo. Takže jako na tyhle dvě otázky já jako neodpovím, já bych odpověděl na tu, na kterou se nikdo neptal, jak to řešit s kým řešením na míru, nebo. Dobře. Ještě se zeptám, má někdo dotaz z publika? Myslím. Mě by zajímalo, já mám nějakou zkušenost s tvorbou webu historickou. Že mám nějakou zkušenost s tvorbama webu historickou, třeba 10-15 let zpátky, půlka z toho už asi dávno jako není pravda. A já teďka mám vlastní biznis a zajímalo by mě, v jaký momentě já mám s tím zadáním jít za někým, kdo tomu rozumí, jestli se mám snažit sám si vytvořit jako modely a všechno to jako napsat, anebo prostě říct, já chci prodávat příboudy, vymyslete mě jako e-shop úplně jako nejlíp, jak to sami vymyslíte. Je to otázka na mě, předpokládám. Na mě otázka. Třeba, je to jedno, mě by to zajímalo třeba jako ze všech možných pohledů. Jo, a jaký je ten správný moment? Ono, mně se líbila ta část od Andreji, která mluvila o tom zadání. Jo? Pro nás třeba jako developer je důležitý, když máte hezky popsanou business logiku toho projektu. To je pro nás podstatný, protože tohle je něco, co třeba analytik, projekt manažer a tak nasává další dobu, jo? Včetně programátora. Ale když si popíšete vaše procesy, jak funguje ten váš business, co je pro vás důležitý, co by se mělo dít, a sepíšete si, nebo můžeme to vést jako formou diskuze, sestavíme si takový jako zadání třeba společně, protože my klientům jako pomáháme běžně i se zadáním, tak až budete mít popsané tady ty procesy, můžeme řešit řešení na míru, anebo vám pomůžeme tohle z toho vyřešit. Jo, a mně se líbila ta část zejména z toho důvodu, že většinou, co v tom zadání není obsažený, tak není. Jo, pak je to taková ta diskuze s tím klientem. Já jsem to měl i v prezentaci, už to bylo hodně dlouhý, tak jsem to musel vyhodit. Ale jsou to takové věty typu, a tohle to neumí, teď přece to je jasný, ale za to má. Jo, a tady tyhle ty prostě základní funkce přece. Takže ono potom je dobrý jako to zadání mít hodně konkrétní. Jo, takže. Já bych tomu doplnila, že úplně nejlepší je vzít si na to úvodní kolo prostě fakt dobrýho UXáka a tomu to všechno říct a s ním si to všechno namalovat. Nejdřív prostě na papír. My jsme namalovali, jsme chodili prostě na kafe a malovali jsme hromadu papíru, prostě to byly stohy papíru a pak vlastně z toho se vygeneruje teda nějaký ty drátěný modely toho, jak má ten web vypadat a vlastně přitom se zase znova člověk uvědomí, co všechno tam chce propojit, co mu chybí, co v tom systému mu chybí. A teprve pak jako začne řešit jako ty ostatní věci, no. Ty těžké věci, jako už tu analýzu a tyhle ty jako systémové zadání. A to už jako může udělat i developer jako potom, když už jsou jasný ty drátěný modely. Jo, já v podstatě souhlasím s Androu, jenom to beru ještě z trochu jiného pohledu, že právě když ten klient musí být na určitý úrovni jako
poučenosti, což zrovna vy byste možná byl, když jste už v tom oboru někdy jako byl, a pak je pro něj snazší si prostě udělat jenom tu schůzku s těma jako specialistama, trošku se ještě jakoby nachytřit a najednou je lepším jakoby parťákem pro toho zadavatele, najednou buď ho dřív odhalí toho, který to fakt jako asi nedá, protože vůbec nedokáže ta kontaktní osoba mu zodpovědět otázky, u všeho říká, budu se muset poradit s týmem, a to je prostě dost naprd, že jo? A prostě sebrat si co nejvíc těch požadavků, které jsou potřeba jako vyřešit, aby se to potom tam nelepilo, až když je to no, jako naprogramovaný, že jo? Já typicky řeším prostě tu situaci, že v určitém okamžiku se to spustí, že jo, třeba PPTčkař je externista, ale je to třeba nějaký senior a teď on řekne, a já bych chtěl tyhle data v tomhle místě. A programátor řekne, jo, v tom kroku z číslo 3 košíku, no tam ty data nemáme, to bychom museli změnit strukturu databáze. A jako reálně je to neřešitelný problém, no byl by to jako problém za 100 000, na to už nikdo nikdy nezaplatí, takže už teď jako, už to můžete zahodit tu myšlenku, jo, a to je blbý. Děkuju. Otázka dnešního večera, už se nám trošku nachýlil čas, teda už se nám teda mírně přechýlil o půl hodinu asi. Jak jste v Gumexu nakonec vyřešili migraci zákazníků zpět do offlineu? Tak to je na tebe, Andrejko, určitě. No tak já doufám, že se nám nebudou migrovat zpět do offlineu. Jste jim to zakázali nějak? No ne, no tak jako máme právě, hodně jsme řešili to, aby nebyly ty výjimky, aby se nedělaly výjimky v offlineu, když se přijímají objednávky telefonicky, aby se prostě dodržovaly pravidla všude stejný, takže nevím, jestli jako, a hlavně my ještě jako, nemáme ještě úplně jako doladěný ten proces toho poslání toho zákazníka na ten web, takže to teď jako je taková, my jsme trošku čekali, až se nám právě ustále ještě některé funkce, než jako vrhnem na ten web jako ve velkým, a to je teď jako pro nás teď výzva tohodle, řekněme do konce května mám teď takový jako větší projekt, jak je právě dostat na ten web nějak masovější. A nemyslím si, že se nám budou přesouvat, protože zjistí, že ten web je prostě jako perfektní a nepůjdou nám zpátky jako do toho. Dobře, tak jo, já vám všem moc děkuju za hodnotné příspěvky. Děkuju taky do publika, že jste s náma dneska večer byli. Zajděte si třeba na avengers.com a mějte se hezky a pěkný večer.